Vítám tě u dalšího groove měsíce. Tahle energická basová linka je od kapely Living Color a je to písnička Never Satisfied, což je docela dobrý název. To myslím, že platí pro hodně lidí, nejenom tady u nás, ale všude po světě. Jinak je to z desky Stain, kterou už natáčel basista Doug Wimbish, který nastoupil po Mazu Skillingsovi, který točil předchozí desku. Living Color byli dost průkopnická kapela, podle mýho názoru, protože vědět hrát černochy metal, to je něco neuvěřitelného. Takže byla tam energie, tvrdost, zároveň funková lehkost, hravost. Doporučuji k poslechu, určitě ji znáte. Dokonce předskakovali i Rolling Stones. Taky dost neuvěřitelný. Takže jdeme k tomu groovu. Začínáme na pátém políčku, na E struně, je to tón A. A musíme hrát hodně energicky, jako doporučuji se do těch strun trochu opřít. Jo. Pak je pátý políčko na A struně a hrajeme po pultónech nahoru. D, dis, E. Jo. Tohle je vlastně základní riff, který hrajeme s kytarou, to je třikrát. A na počtvrtý je variace, kdy začínáte od tónu F, takže tam je. Jdete po pultónech nahoru, jo. F, Fis, G, a pak je G, B, C, B. Jo. Takže ještě jednou. A zpátky na A. Ten prstoklad záleží zase na vás, jestli chcete, abyste hráli s glissama a energicky, anebo jestli to chcete hrát víc čistě. Jo. Pokud budete hrát od prvního prstu, tak zahrajete ty tóny správně, a možná ještě lepší je to hrát od druhého prstu. Jo. To vám dovolí vlastně si do těch tónů dojíždět. Jo. Jo, takže můžete tam dostat tu špínu a by se ten groove hejbal, jo. Kytara je v tomhle případě dost špinavá, hraje tam právě takovýmhle hodně glissovým stylem kytarista a je dobrý, když to vlastně s ním přiznáte. Takže ještě jednou celý riff.